Krásný den a ahoj, vítám vás opět v mém kreativním studiu. Tak co jsem si pro vás dnes nachystala? Tyhle krásně měkoučké, příjemné, pohodlné bačkurky, nebo chcete-li ťapky na nožky. Tento návod je určený pro začátečníky. Bačkurka je háčkovaná na velikost dámské nohy 39, ale velice snadno ji uspůsobíte na jakoukoliv jinou velikost. Podrobnosti k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v boxu pod videem a psaný návod je k dispozici na mých webových stránkách. A co budeme k háčkování potřebovat? Já jsem háčkovala přízí Merino 70 od Lang Yarns, je to Merino Extra Fine Super Wash a v jednom klubíčku, 50-gramovém klubíčku, máme 70 metrů. A já jsem na tu bačkurku spotřebovala necelé tohle klubíčko a k této tmavě hnědé přízi jsem si dala ještě bílou na oživení. No a potom jsem použila tuhle fan přízi Samuel od Vlniky. Tu budete potřebovat jenom kousek klubíčka na olem. Je to 100% polyester a ve 100-gramovém klubíčku máme 99 metrů. A já tuhle přízi moc ráda používám třeba na nákrčníky a myslím, že se s ní ještě v průběhu podzimu nebo zimy setkáme. Tak potom ještě nůžky, označovače a samozřejmě jehlu na zašití volných konečků. A já budu v průběhu háčkování přeměřovat, abyste si mohli bačkurku uspůsobit na svoji vlastní velikost a k háčkování jsem zvolila háček číslo 5. Tak pojďme se už společně pustit do práce. Budeme háčkovat od špičky v uzavřených kruhových řadách. Budeme postupně rozšiřovat a až budeme mít první část bačkurky hotovou, budeme háčkovat po řadách. Začínáme magickým kroužkem, uháčkujeme jedno řetízkové oko a potom 6 polodlouhých sloupků. Takže nahodím přízi, vedu háček do magického kroužku, naberu přízi, protáhnu, naberu přízi a protáhnu všemi nitkami na háčku. Druhý polodlouhý sloupek, nahodím přízi. Třetí polodlouhý sloupek, zase nahodím přízi, vedu háček do magického kroužku. Čtvrtý, pátý, šestý. Máme 6 polodlouhých sloupků. Můžeme přepočítat. Perfektní. A jak jsem říkala, budeme háčkovat v uzavřených kruhových řadách. To znamená, že si řadu spojíme pevným okem a já ji budu háčkovat do vrcholku toho prvního polodlouhého sloupku. Takže máme 6 polodlouhých sloupků. Můžeme utáhnout magický kroužek. Potom případně ještě dotáhneme po druhé řadě a spojíme řadu pevným okem. Perfektní. A můžeme se pustit do druhé řady. Ve druhé řadě budeme zdvojovat. Já si uháčkuji nejprve jedno řetízkové oko, to nepočítám jako náhradu za polodlouhý sloupek, a hned do toho prvního polodlouhého sloupku háčkuji 2 polodlouhé sloupky. Perfektní. Do dalšího sloupku 2, do dalšího 2 a tak dokola, máme jich tam celkem 6. V prvním už máme 2 polodlouhé sloupky, takže ještě 5krát to celé zopakujeme. 1, 2, 1, 2 a zase 1, 2, 1, 2 a na konci budeme mít 12 polodlouhých sloupků. Háčkujeme tedy do každého polodlouhého sloupku z té předchozí řady. A opět řadu spojíme pevným okem. Pevné oko do prvního uháčkovaného polodlouhého sloupku. Máme 12 polodlouhých sloupků a můžeme se pustit do další řady. Řada 3, začneme jedním řetízkovým očkem a opět budeme zdvojovat a opět budeme háčkovat do každého toho polodlouhého sloupku z té předchozí řady. Takže polodlouhý sloupek háčkujeme hned do toho prvního polodlouhého sloupku z předchozí řady, uháčkujeme 2. A do dalšího 1 a 2. A zase do dalšího 1 a 2. A tak to můžete pokračovat až do konce řady, kde se potkáme. A na konci řady budete mít 24 polodlouhých sloupků.
Takže jeden, dva. A jeden a dva. Řadu spojíme pevným okem. Máme 24 polodlouhých sloupků a můžeme se pustit do další řady. Tady budeme rozšiřovat, ale už pozvolněji. Budeme háčkovat tak, to už je vlastně pro nás čtvrtá řada. Uháčkujeme jedno řetízkové oko a potom dva polodlouhé sloupky do prvního polodlouhého sloupku a potom jeden, jeden a dva. Takže do následujících dvou jeden, do dalšího jeden a do dalšího dva. Takže rozšiřujeme každý třetí polodlouhý sloupek. A zase jeden, jeden, dva. Takže do následujících dvou jeden a do dalšího dva. Jeden a dva. A tak to budeme pokračovat až do konce řady. Jeden, jeden, dva. Kde se potkáme a řadu uzavřeme pevným okem. A my máme v téhle chvíli uháčkováno 32 polodlouhých sloupků kolem dokola. Řadu uzavřeme. No a v tuhle chvíli máme uháčkované 4 řady. Můžeme háčkovat bez přidávání. Máme 32 tedy polodlouhých sloupků a já přeměřím. Vychází nám na 8 cm ten průměr té naší placky. A já v tuhle chvíli už nebudu přidávat, protože takovou klasickou nožku, která není moc široká ani příliš úzká, je tenhle rozměr dostatečný a budu háčkovat zase v řadách stejný počet polodlouhých sloupků bez přidávání až do té doby, kdy doháčkujeme k nártu nožky. Tak a já si tohle tmavě hnědou barvou přidám ještě dvě řady a pak si ukážeme, pokud byste chtěli, přidat barvy na té bačkurce, jak se změní jednoduše příze. Takže háčkujeme řadu 5 a řadu 6 s touto tmavě hnědou barvičkou bez přidávání 32 polodlouhých sloupků kolem dokola. Tak. Já mám 6 řad. Tak a teď já jsem si na té mojí bačkurce, aby byla trošku veselější, aby nebyla taková úplně tmavá, přidala dvě řady bílou barvou. Můžete samozřejmě kombinovat různé barvy, nechám na vás. Tak já si začnu pevným uzlem na tu bílou barvu, tu bílou přízi a vedu háček do vrcholku toho prvního uháčkovaného polodlouhého sloupku, jako kdybych chtěla háčkovat pevné oko. Naberu bílou přízi, protáhnu a protáhnu i smyčkou na háčku. A takhle jednoduše teď začnu háčkovat bílou barvičkou, háčku jedno řetízkové očko a budu háčkovat zase jeden polodlouhý sloupek do každého polodlouhého sloupku z té předchozí řady. Takže je to taková neviditelná výměna barev. No a já tu tmavě hnědou stříhat nebudu, protože budu měnit barvy po dvou řadách této bílé příze. Takže jenom protáhneme z vnitřku té bačkurky. A potom mi tam následuje 1, 2, 3, 4, 5 řád zase tou hnědou, takže tam tu bílou já ustřihnu. To už by nevypadalo hezky a budu pokračovat teda 5 řad tmavě hnědou a 5 řad ještě tou bílou. Tak já mám uháčkované 2 řady bílé barvy. Vrátím se k té tmavě hnědé a naberu, protáhnu posledním, nebo spíš prvním polodlouhým sloupkem a tou přízí, kterou mám na háčku. Smyčkou utáhneme jedno řetízkové oko a klasicky háčku jde každého polodlouhého sloupku kolem dokola. Tak, tady vidíte, že ten přechod těch barev není vůbec vidět. Takže tímhle způsobem klidně můžete uháčkovat úplně nádherně barevné bačkurky. A já si uháčkuji 5 řad tmavě hnědou. Bílou ustřihneme a pak se k ní zase vrátíme. Takže úplně stejně navážeme, jako jsme s ní začínali tu šestou, sedmou, osmou řadu.
No a nyní můžete háčkovat až do té doby, kdy vám bačkůrka bude hezky sedět k nártu té nožky. Tak. A pak už budeme háčkovat po řadách. Takže přidáme si tenhle ten kousek až k patě. Tak oni ty dvě části té bačkůrky po změření vycházejí skoro stejně dlouhé. No a já si přeskočím na vrcholku té bačkůrky 10 sloupků. Odpočítáme 10 sloupků, do kterých už pak háčkovat nebudeme. Ty na konci přeskočíme. Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže těchto posledních 10 polodlouhých sloupků v té kruhové řadě přeskočíme, práci otočíme a budeme háčkovat zpátky. Tak já si dám označovat do toho sloupku, kde už háčkovat nebudeme. Tak a já budu pokračovat tou tmavě hnědou přízí. Takže bílou můžete a ponechat jenom, nebo s ní můžete háčkovat dál, to už nechám na vás. Tak a já si zase klasicky vedu háček, jako kdybych chtěla háčkovat pevné oko. Naberu přízi ze spoda, protáhnu tím pevným okem, ve kterém mám už vedený háček a protáhnu smyčkou na háčku. Super. Uháčkujeme jedno řetízkové oko a zase háčkujeme polodlouhý sloupek do každého toho polodlouhého sloupku z předchozí řady. A já jsem jich měla celkem 32, takže když odečtu těch 10, tak budu mít jenom 22 polodlouhých sloupků v té řadě. Tak. No a já už jsem u toho označovače, takže ještě do posledního polodlouhého sloupku před označovačem. Perfektní. Tak a teď už budeme háčkovat po řadách. Tuhle část jsme přeskočili a k ní se potom ještě vrátíme, až budeme háčkovat olem té bačkůrky. Tak jedno řetízkové oko, pozor, práci otáčíme a háčkujeme do toho prvního polodlouhého sloupku. Takže to jedno řetízkové očko, jak jsme si říkali, nepočítáme jako náhradu. A háčkuji do každého polodlouhého sloupku v té řadě. Takže zase 22 polodlouhých sloupků až do konce řady. No a tak to budete háčkovat, až uháčkujete v podstatě skoro stejně dlouhou část té bačkůrky k patě. Takže háčkujeme po řadách. A já mám uháčkovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 řad. Takže od řady 16 až po řadu 27 háčkujeme po řadách. Máme stejný počet polodlouhých sloupků v řadě. No, až budeme mít hotovo, tak bačkůrku zháčkujeme na konci a uháčkujeme ještě olem. Tak a v tomhle případě můžete zase jednoduše ty ťapky upravit na vlastní velikost. Můžete přidat nebo ubrat počet řad, tak aby ta bačkůrka hezky seděla na nožce. Počítejte s tím, že potom ten olem tu bačkůrku trošku stáhne, takže bude určitě dobře sedět. Tak. Já mám uháčkovaných 11 řad. Budeme zháčkovávat na té vnitřní straně, takže jenom přetočte. No a můžete buď sešít, anebo zháčkovat pevnými oky. Máme tam sudý počet těch polodlouhých sloupků, takže háčkujeme vždy dva naproti sobě pevným okem. A já budu háčkovat do té vnitřní smyčky, ta, která je od toho okraje bačkůrky.
Takže vedu háček jakoby do Včka, v tomhle případě za zadní nit a na opačné straně také. Protáhnu a protáhnu. A zase vedu háček do Včka za zadní nit, to samé na druhé straně. Protáhnu přízi těmi nabranými nitkami a rovnou i smyčkou, kterou mám na háčku. Takže takto zháčkujeme, háčkujte volně, příliš neutahujte, ať se ta pata nestáhne. Takže klasicky stejné utahování, stejný háček. No až budete na konci řady, tak zháčkujeme ještě ty poslední dva. A přízy už můžete ustřihnout a volný koneček zašijeme na vnitřní část. Tak takhle vychází ta patička. Samozřejmě zkušené háčkařky, pletařky tu patičku ještě tvarují, ale my se háčkujeme teď takovou bačkurku ťapku pro začátečníky, tak já myslím, že to je úplně vyhovující. Ona tahle merino příze je tak úžasná, příjemná, taková měkoučká, že ona se ta bačkurka krásně podá. Tak ustřihneme, protáhneme tím volným očkem a můžeme zašít. Tak a už nám zbývá jenom uháčkovat olem. A já ten olem budu háčkovat tou bílou přízí. Já jsem ji právě proto nestříhala, protože si ji vezmu na háčkování kolem té druhé části bačkůrky, kterou jsme háčkovali po těch řadách. Obháčkujeme zase řadou polodlouhých sloupků. No a pak si tam přidáme ještě tady ten třepaťoučký veselý olem. On nemá úplně stejnou tu tmavě hnědou barvu. Já jsem nenašla takovou úplně přesný odstín, ale myslím, že tahle se k tomu také hodí. Je to hodně tmavě hnědá, ale ne úplně tak černá, jako ta barva na té bačkurce. Já myslím, že to vůbec nevá. Tak protáhneme prvním tím polodlouhým sloupkem, tím bílým. Protáhneme smyčku a já si zháčkuju ten první polodlouhý sloupek s tím polodlouhým sloupkem v řadě pevným okem. Takže takhle stáhneme k sobě a já si nejdřív tu bačkurku obháčkuji pevnými oky. Budu háčkovat kolem dokola a mně to vyšlo na 15 těch pevných ok až k té patičce, takže celkem plus minus 30. Háčkujte tak, aby a nebyla ta bačkurka příliš stažená. Já když jsem háčkovala jedno pevné oko do každého toho koncového polodlouhého sloupku, tak právě ta bačkurka byla v té horní části hodně stažená. Když jsem háčkovala dvě pevná oka a do každého toho horního polodlouhého sloupku, tak příliš volná, takže jsem háčkovala dvě pevná oka do každého druhého. Takže plus minus na 15, tedy celkem 30. Takže vyzkoušejte, jak to bude fungovat na vaší bačkurce. No a potom ještě zháčkujeme zase s tím posledním polodlouhým bílým sloupkem, aby se hezky ten olem spojil. Tak, spojíme pevným okem. Takže už nám tam zůstává 8 těch polodlouhých sloupků, do kterých jsme neháčkovali. Uháčkujeme jedno řetízkové oko, práci otočíme a teď budeme háčkovat do těch pevných ok. A už háčkujeme klasicky polodlouhé sloupky, jeden polodlouhý sloupek do každého toho pevného oka. Já naberu přízi, vedu háček do toho pevného oka, protáhnu, naberu přízi, protáhnu všemi nitkami na háčku. Takže obháčkujeme, mně to vyšlo na 30 polodlouhých sloupků kolem dokola. Pokud jste háčkovali víc nebo méně těch pevných ok, tak samozřejmě háčkujte do každého z nich. A ten olem vypadá opravdu super. Tak takhle to je v té vnitřní části. A takhle máme změšku. Takže krásně. Myslím, že ten olem se povedl. Takže uháčkujeme jeden polodlouhý sloupek do každého toho pevného oka až do konce řady. No už budeme skoro na konci s háčkováním.
Tak pokud byste chtěli tu bačkurku vyšší, tak vůbec není problém se tady ještě přidat potřebný počet řád. Tak já si záčkuji ještě dva polodlouhé sloupky na konci dohromady, aby se hezky ta bačkurka stáhla. Bílou přízi už můžeme ustřihnout, volný koneček zase zašít. A už budeme háčkovat jenom ten olem a ten budeme háčkovat úplně kolem dokola. Pokud byste háčkovali nebo byste chtěli tu bačkurku vyšší, tak také potom háčkujte ty další řady kolem dokola, to znamená kolem té části, kde jsme přidávali, i tu část, kterou jsme potom přeskakovali. Tak. Je to taková rychlovka uháčkovat tyhle bačkurky, určitě zvládnete za večer. A myslím, že to může být i jako prima dárek. Tak takhle nám krásně vychází ty barvičky. Mně se moc líbá ta kombinace té tmavě hnědé s bílou. No a pak si vezmeme k ruce tu přízi Samuel. Můžete v podstatě začít háčkovat kdekoliv po obvodu té bačkurky. A háčkujeme do každého toho polodlouhého sloupku kolem dokola. Takže na tomhle už nebude vůbec nic složitého. Takže můžete začít, jak říkám, kdekoliv po obvodu té bačkurky. Zase protáhneme, uháčkujeme jedno pevné oko a pak už háčkujeme polodlouhé sloupky. Jeden polodlouhý sloupek do každého toho polodlouhého sloupku. Můžete obháčkovat i samozřejmě různou takovou tu přízí s kožešinkovým efektem. Tak. No a zase se můžeme potkat na konci řady. Bačkurku už budeme mít hotovou a my si ji samozřejmě ještě na závěr přeměříme. Tak. Háčkujeme jeden polodlouhý sloupek do každého polodlouhého sloupku. Tak tyhle bačkurky jsou na dámskou velikost 39-40. Určitě snadno uspůsobíte na jakoukoliv dámskou velikost. A já myslím, že po tom dalším návodu v průběhu podzimu zimy bychom se mohli ještě uháčkovat nějakou dětskou verzi bačkůrek. Tak já jsem na konci řady. Zase spojíme pevným okem a ten volný koneček zašijeme. A kdo chce, může bačkůrky ozdobit to nějakým knoflíkem, bambulkami z trapečky. Jak kdo má rád. Základní konstrukce je opravdu jednoduchá, polodlouhé sloupky. A ty ťapky se snadno přizpůsobí. Na nohu jsou opravdu příjemné na nošení. Tak, takhle vypadá ten olem zvnitřku. Myslím, že super. Paráda. Zvnějšku. No já jsem moc spokojená, jak se nám ty bačkurky povedly. Samozřejmě pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, neváhejte se na mě obrátit nebo napište komentář do boxu pod videem, případně pod to příspěvek na facebookové skupince. Tak háčkovali jsme ten olem přízí Samuel od Vlniky. Má různé barevné kombinace a tohle je zbytek toho
merino klubička, to bylo těch 50 gramů. Tak a já jsem spotřebovala tady na jednu bačkurku zhruba jedno klubičko. Mně se s tou přízí moc hezky, příjemně háčkovalo. Možná, že by se z ní hodily i třeba rukavičky nebo nějaké bezprsťáky. Tak uvidím, ještě mám pár klubiček. Tak ale máme na délku ty bačkurky 24 cm. 24. Oni jsou poměrně hodně pružné. Tak na ten obvod. Na 12, takže 24 cm na obvod kolem té nožky. Tak a jak nám vychází ta zadní část té ťapky, tu jsme háčkovali v řadách. Tak a ta nám vyjde na nějakých 11,5 cm. A ta přední část vychází na 12-13 cm. Tak vidíte, že ta první část od té špičky je o něco delší. No já jsem moc ráda, jak se nám ty bačkurky povedly. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, jak jsem říkala, neváhejte se na mě obrátit. Pokud se vám video návod líbil, poprosím o váš like a budu ráda, pokud si nastavíte odběr a zvoneček a přijde vám upozornění na každé mé nové video. Mějte se krásně, děkuji za pozornost a těším se zase příště. Ahoj!